Mám i plakát, čověče, ale to nehal vajce doma. Stejký veliký plakát, to je taky dám. Raději tu hudbu, jo? Raději, znám se. Škoda, že to psáli nemám, to co říkáš? Ten Playboy, jak jsme dělali. No, co? Kolik to je let? No, 7. To bude víc, kamaráde. 5, 7. To bude víc, kurva.